A já už tu vítám bývalého generálního konzula v Petrohradě Vladimíra Votápka. Dobrý večer, díky, že jste večer. Přijal pozvání. Máme za sebou jen v posledních dvou dnech další pokusy mluvit s Putinem o míru. Nepořídil včera Joe Biden, nepořídil Emmanuel Macron, dnes nakonec spolu mluvili, ale přesto nepořídil ani Olaf Scholz. Měl kterýkoliv z nich v tuto chvíli šanci podle vás? Já přiznám se, že to hodnotím jinak. Já si myslím, že nepořídil Putin, protože to, co chce Putin, nejsou rozhovory o míru, ale příměří, které by bylo na pozadí bezvýsledných rozhovorů o míru. A západní státníci se domluvili se i se Zelenským a řekli, že s Putinem budou jednat až poté, co se stáhne z Ukrajiny. A to je přesně to, co Putin nechce. Takže ještě jednou, já to hodnotím jako vítězství zdravého rozumu, jako jasný projev podpory Západu pro Ukrajinu. Kdo z těchto vůdců, které jsem jmenovala, má největší šanci Putina o čemkoliv přesvědčit? No tak mocensky Biden nepochybně a z těch, co jste nejmenovala, prezidenci. S německým kancléřem mluvil dnes hodinu pan Scholz a vysvětlil mu Putin panu Scholzovi, že raketové útoky na ukrajinskou infrastrukturu jsou vynucené a nevyhnutelné v reakci na provokace Ukrajiny a také na destruktivní podporu Západu. Mě by hrozně zajímalo, ptám se diplomata, jak může takový telefonát vůbec probíhat, když tohle se ozve z jedné strany sluchátka? Ta reakce na druhé straně sluchátka bývá rozpačitá. Ten tým, který tam sedí, protože tam samozřejmě sedí jenom kancléř Scholz, se na sebe kouká a nevěřícně gestikuluje. A ten hlavní mluvčí, například kancléř Scholz, ovšem zachová pokerovou tvář a pokračuje v té diskuzi na nediskuzi. Prostě pokud váš partner je do té míry odtržený od reality, jako je ruské vedení, jako je prezident Putin, pokud do té míry profesionálně a sériově lže, tak jako prezident Putin, no to pak tam už jako ta komunikace selhává a je jedno, jestli mu voláte speciálním telefonem nebo jakýmkoliv způsobem. Pak mi vysvětlete, jaký to má vlastně praktický smysl. Takové telefonáty jsou, co z nich vyplývá? No tak v tomhle případě nic, ale samozřejmě, že telefon mezi šéfy států nebo vlád jsou důležité a mohou velice rychle vyřešit problémy, které se jinak táhnou týdny, když na nich pracují jaksi týmy odborů. Takže ten přímý rozhovor mezi držiteli moci někdy pomůže, no a někdy nepomůže. A tady nepomáhá opakovaně. Vladimír Putin, jak jsme řekli, odmítl nabídku jednání s Joem Bidenem. Tento podmiňoval ukončením té agrese. Tím tedy Vladimír Putin teď vzkazuje, já to nechci skončit, já to neskončím. Tak to čteme? Ne. Vladimír Putin teď hraje o to, za jakých podmínek odejde z Ukrajiny, za jakých podmínek dojde k tomu příměří. To, že Rusko tuhle válku prohrává, je zjevné i v Kremlu. To víme nejenom my, ale ví to i ruské vedení. A oni teď hrají o to, za jakých podmínek. Jestli udrží něco z těch okupovaných území, jestli udrží alespoň Krym, nebo jestli neudrží vůbec nic. A on, tak jak je zvyklý z dob svého mládí, tak jak je zvyklý i z dob práce v KGB, teď zaujal takovou tu maximalistickou pózu a snaží se špatným kartami se hrát co nejlepší výsledek. Dobrá, ale teď nechce jednat ani Kyjev, který říká, ano, začneme jednat, až odejdete, až to vyklidíte, až nám vrátíte to, co bylo naše, včetně Krymu. To znamená, kde se nacházíme, kam jsme se posunuli za ty dlouhé měsíce, to zasledujeme. Nacházíme se ve fázi války, kdy jsou ty síly do jisté míry vyrovnané, protože Rusové i díky pomoci od jaksi nezápadních zemí, díky tomu, že přeci jen přes jejich hranice se pašují věci, které potřebují pro svůj zbrojní průmysl, bez ohledu na nějaká embarga, tak jejich zbrojní průmysl prokazuje jistou odolnost a schopnost vyrábět zbraně a zároveň západní pomoc je z mého pohledu stále překvapivě a nepochopitelně nedostatečná pro Ukrajinu. Takže teď se ty síly vyrovnaly. Už je jasné, že Rusko nikdy svých původních cílů nedosáhne, že tuhle to dobrodružství prohraje a teď je otázka, jak a kdy a s jak velkým průšvihem pro Kreml. Říkáte, že západní pomoc je nedostatečná. Máme na to dál pomáhat
v té z vašeho hlediska nedostatečné, řekněme, v tom nedostatečném množství, ale zároveň, kdyby se vám jevila dostatečná? No, dostatečná by byla tehdy, když by pomohla Ukrajině zvítězit na bojišti, anebo kdybychom zapojili naše ozbrojené síly, protože například v letectvu má na to tak zdrcující převahu nad Ruskem, že by bylo vymalováno během několika dnů. Ale my to nechceme. Dobrá, já to respektuju. Takže teď je otázka, kolik zbraní, kolik děl, tanků, letadel musíme Ukrajině dodat, aby zvítězili, kdy jim je dodáme. A tady se bavíme o kapacitách evropského nebo světového zbrojního průmyslu, který je nepochybně větší než ten ruský zbrojní průmysl. A pokud bychom se bavili o penězích, tak tam už vůbec diskuze být nemůže, protože veškerá naše pomoc Ukrajině nějakých 40 miliard dolarů za tu dobu, to není vůbec nic. Sergej Lavrov říká, že USA, tak jako i NATO, se přímo účastní války na Ukrajině. Z opačné strany zní, NATO by mělo tvrdě zasáhnout, například zavést bezletovou zónu, zkrátka dobře přitvrdit. Tak mi řekněte, kde je vlastně pravda? No, možná to bude zdát se příliš zjednodušené, ale pravdu máme my a Lavrov lže. Ale Lavrov lže právě, protože se toho bojí. Takže aby nenastala to skutečné angažmá na to, tak se tváří jako, že už nastalo. On to taky prodává domácímu publiku. Ale to, že Lavrov lže, je přeci nad slunce jasné, kde jsou natovští vojáci, kde je to angažmá na to na Ukrajině. Já tam vidím ruské vojáky, kteří tam v rozporu se všemi zákony mezinárodních vztahů, se všemi chartami OSN bojují na cizím území. Ty tam vidím, natovce tam nevidím. Děláme to podle vás špatně? Sledovali jsme, je to nedávno, tu záležitost s dopadem rakety do Polska. Byla chvíle napětí, šťastné i nešťastné komentáře k té události a vlastně celé Evropě se ulevilo, že to byla nehoda. Je to to, co nějakým způsobem definuje ten postoj na to k té situaci? Tady ta historka, tady ta záležitost, protože tady je přeci veliký strach se do toho zapojit. Ano, je tady doufáme, že to bude nehoda. Je tady velký strach se do toho zapojit, ale upřímně řečeno ještě mnohem větší strach je na té ruské straně. Když analytici se dívali na komunikaci mezi ruskými vojáky, tak oni právě v tady tom nejasném okamžiku, kdy nebylo jasné, jestli to náhodou skutečně nejsou Ruskem vystřelené ruské rakety, tak oni v podstatě se chystali už na rychlou porážku, protože jim bylo jasné, že pokud bychom to my vyhodnotili jako útok na člena NATO, tak by následovala odvetná velká akce a rychlá ruská porážka. Ale my jsme se k tomu neodhodlali, mimo jiné proto, protože se snažíme samozřejmě říkat pravdu na rozdíl od ruské strany a protože pravdou byla, že to byly ukrajinské obranné rakety, které byly samozřejmě vystřeleny kvůli tomu, že na ně útočí Rusové, takže samozřejmě, že za to mohlo Rusko. Ale ano, šlo o technickou chybu na ukrajinské straně a tudíž jsme se neodhodlali k masivnímu zásahu proti Rusku.